Já nebudu pít hoši. Tak si můžeš vybírat pasty. Tak já si budu pít vodu, vole, jo? Tak já budu pít vodu, vole, čisto. Říkám, můžeš si vybrat facku nebo to? No tak já si vyberu tuto. Řeknu, že já jsem, protože kluku mi 18 ráda, tak já můžu pít vodu čistou. To je fér, myslím. Já fakt nechci pít božko. Až na nikdy jsem to nechtane, to si možná s vámi natočím. Tak, tak to budeme točit potom, na to nikdy jsem. Jo, až přijde. Tak dáme facky, no, dobře. Ne, já nedám nic. Já budu pít čistou vodu. Tak to jste se dohádali? No je to jedno, už to už to bude. Jak myslíte, ty vole? Jako už natáčet, jo, jinak si budu si upravit hlas a to nechcete. Jdeš píču, mě natáčí, ve. To by těla kapko. Čáko bylo, já jsem T-Vena a vítám vás dneska tak trochu u zvláštního videa. A samozřejmě zde dneska nejsem sám a po mé jedné ruce je... John Slovy. A po druhé... On the left. A dneska jsme si pro vás připravili tak trochu netradiční video, a to slovní fotbal. Ale nejde to fotbal jako na hřiši. Předpokládám, že všichni z vás asi snad pravidla znají, takže nemusím asi upřesňovat, o co se jedná. Tak to začne. Já Ivo. Kraftkon. Nomád. Co? Nomád. Já byl. Liška. Alois. Alois se nebo ze? Aloj bez Aloj s Sýkora. Antena. Akademie. Elemental. Lofas. Tak. Lofas, značení pro penis. Co je bylo? To je prostě péno. Sopaso. Lofaso, ne lopas. Lofaso, vole. Vy neznáte lopas. Jo, Jelly Beany, vole, ještě budu. Co se? Hej, aby je nezapomněl na tvůj kamarád, já se te píči na přenášce. On je v piči, já ho spleskám. A co tam budete dělat? Spleskám ho. Živě. Děláme MMA, vole. UFC Live, Vláďa Videos, vole. No. Takže se uklidníme, pokračujeme. Jsi sem. Lano. Opice. Energie. Engine. Co? Engine. Jo, nuda. A. To je píčovný. A. Já vám něco řekl, jo. Pokud to jsem tady ten T-Ven a já a musíte najít Míši ve videu, tak takovéhle převedení jsme byli i na minulým Minecraftkonu. Drž tomu, vole. Nikdo tě jenom si psal. No, tak úplně zase provedení, že já jsem takový o něco slavnější. To tam nedáme, jo. Jenom to je to provedení. Ty to stejně naskládáš, já vím. Dobrý, řekl jsem a tak můžeš pokračovat. A to bus volák. Cyflák. Dobře, to je moje většiný slovo. Sisel. To už bylo. Síček. Koruna. Antarktida. Amerika. Angelika. Argentina. Šiši Maria, Angola. Musíš všechno začít na to A, nebo končit. Jo. Automobil. Lupa. Astrologie. Engina. Co? To je jak jméno pro nějakého koně, ty vole, nějakého saláma. Nesnáším koně. Koně jsou žrádlo. Fakt jsou. Arakain. Arcanine, to byl Pokémon. Arakain. Druzák. Bože, co to dále? Kokot. My jsme ještě nic nepili, jo. Patrik Špicmice. Musíš na Nihituse. Ale já budu slušnej, tak jenom koko. Držubo. Lol. Nejdu. No nejdu. Komunikace s místními cigánama. Pak nejdu, nekže. Nejdu, vole. To prostě nejdu. To bych chodilo nejdu. To bude být dizajnku jak prase. Píčo, kámo, v klidu. Já jsem v klidu. Rodiny, ten negr není v klidu. Já jsem z bohatý rodiny, ty dobrá. Já jsem říkal koko. Koko, ty? Ne, koko. Je. Jako kukino, tak zkrátce koko. Obrázek. Krystal. Lukáš. Šo jo? Šáka. Šakál. Šakál. Co? To je slovenský. Šakál. Šakál. Loser. Loser. Roman. Nejkuší.
Vykušit? Vykuší, ta youtuberka, co má na kratku, no. Jo, ta youtuberka. Nikuš, jo. I vole, no, idiot. E vole, Nikuší je to, Nikuš. No, tak ekosystém. Ty pěkně na píču, tak. Martina. Zase a vole. Si píčo. A kde Ajlus, vole? Sračka. To je co jiný od němu říct? Alíka. Teď vyjmenuješ všechny youtubery. To by žádný obrázky, vole, vždycky u mě, vole. Angličtinář. Říp. Co? Říp. PewDiePie. Jalovec. Trský. Ty, já to písička, ne, jalovec. Vysoký jalovec. A vysoký jako já. Přeskoč ho, mami má. Rovnej mami. Na nohama. To tam dej, kámo. A já ho nepřeskoč. Dobře, pokračujem. Já znamen na začátek. Říkal jsem cecky. Jaký je? Ypsilon. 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 To je youtuber totiž. Ypsilon. Jo, to je Minecrafták, ne? Mm-hmm. Jo. Dáme reklamu. Nudle. Nudle. Esmeralda. Ty vole, na A je třeba z Arakai. To jsem říkal. To už jsi říkal. OK, Abba. Adolf. Na to asi nemůžu, co? Dej to tam, dej to tam. Oni ti to jenom zakážou v nějakých zemích. Německu. A smažou ti to. A kanál. Filip. Můj táta je admin internetu, dostanete všichni bán, vole. Nemám tátu. A kdybych měl, tak je to určitě admin na internetu. A dostanete všichni bán. Bez, vole. Sova. Jo. Sova. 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 Alba. Dejte hrozný chuj, tyve. To jsme na škole přijeli, že jsme dostali Alpu a prostě jsme soutěžili, kdo jí vydřímí díl v hubě. To byla taková... Hnus. Abeceda. Ambiciózní. Ibecil. Lukáš. To už bylo. Vole, tak... Luka. Adrenalin. Normandie. Tak to už je v pejčky. Eliška. Co toho? Eliška, ambiciózní. To už bylo. Jsem řekl, jo, dostal jsem vás, droubové. Jo. Akumulátor. Ty vole. Akumulátor. Ale slova na A už nám dochází. Rýma, vole. Poté dom je kurvy. To nedáte. To bylo. Ten je obrázek třeba Google. Rýma. Jo. Rýma na gender dáci. Když tam můžu spát, já kurva. Apoštol Jidáš. Co? Apoštol. Co to je? Jo, to se já jsou, že? Apoštol. Apoštol. Nějaký ty kámoši to Ježíše, než ho zabili. Jo. On pak rypnul. Jo. Lemra. Anglie. Estonsko. Učíme to video. Po ničem. Žádnej význam v tomhle videu skutečně nehledejte. Estonsko. Jo, Estonsko, Polín. Nizozemsko. Ondatra. Já už těláčka nesnáším. Agáta. Alcatraz. Týka popíše od něm slovem, co je český YouTube. Starčka. Už jsem ale říkal, že? Syfilis. Teď jsem dostal takovou tu část, co spala s Kerry Kirsten. To mi nevím. Syfilis? On to nám stejně naschválil, ale. Já vím. A pak dá nás, vole. To za hlubu mají Kerry Kirsten, vole. To mi jinak pak s ní. To se těším. A suk! Kakot. Kurva! To nebylo. Takže kurva nebo kakot? Kurva. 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 Ale shit. Aleš. Aleš? Já budu mít srádek, jo, všem dělej. Šašek. A to nejsi Patrik. Krepo. Dnešní video bude mít tu výhodu, že do názvu a do tagu můžu vložit do polovinu YouTube scény. A to nemůže nic říct. To budou prachy, ty vole. Já bych na nemůže nic říct. To bude clickbait jak prasek. Clickbait. Co jsem říkal? Že? Šašek, jo. My doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud ano, dejte like, nezapomeňte odebírat, kluk je vedle tohle, jenom vedle tohle, takže mě a jeho, my se vám vyloučíme, Edi, přišel jsem.
Čákobelo. Šašek. Čákobelo jsem řekl, vole, kurva. Řekl jsem Čákobelo, to znamená. Karlovi! Karlovi! Varli. Karlovi. No, vole. Jsi píči. Asi píči, kámo. Týbo, hej, takže to dneska ukončíme, takže se mějte. Můžete se mrknout těhle dva kokoty a Čáko Bělo u dalšího vydá hlavně se na moje Co se asi Co se Mějte se rád, tak nezapomeňte se, protože tam mějte se rád. Hlavně nemůžete takový čuráč, jako jsme my, ty vole, takový nemnožte, vole, jako my jsme tady tři, vole. To znělo, jako když svině má být, vole, to. Držu mu. Já se rozhodl, že si to něco vystříhám, ty vole. A to tam dej, kámo, ten kost. Drž.